Ahoj, já jsem Lukáš Vácha. Čau ty lidi, jsem Tomáš Oslík ze Spartý. Ahoj, tady Pavel Kražábek. Sledujte Danova videa na YouTube. Sledujte Dana Peterku na YouTube. Sleduj Danovi videa na YouTube a staň se odběratelem. Stojí to za to. Já už ho dávno sleduju. Zedničky, je to úplně, to není dobrá.